Právě jsem narazil na jahodu, lesní jahodu, takže si pár lístků nazbírám a udělám, ještě k tomu přidám nějaký jehličí a ještě co najdu v přírodě a udělám si čaj. Ostružení a malení je taky výborný do čaje. Takže si taky nazbírám pár lístků. Tak, potom tamhle vidím krásnou červenou jahůdku. Výborná. Tady je další. Mám tady další jahodové lístky. Takže ty si taky nazbírám. A se všechno může zužitkovat z lesa tady to. Takže dál jsem přišel tady ke krásný lesní mátě. Když se k tomu, když ty listy rozmělníte a přišťuchnete si, tak to je krásně cítit mátou. Není to teda tak silný, jako ta běžně rostoucí, ale na naše účely to krásně postačí. Takže si taky něco utrhnu. Do lesního čaje samozřejmě nesmí chybět ani smrk. Takže sbírejte jenom takovýhle ty mladý výhonky, které jsou nejchutnější a obsahují nejvíc vitamínu C. Takže už mám v nohách poměrně dost kilometrů, takže jsem se rozhodl si tady chvilinku odpočinout a uvařím si ten čaj, na který jsme si připravili už ty rostlinky. Nebudu tady rozdělávat oheň, protože si myslím, že to je zbytečný. Takže použiju jenom lihový vařič. Do toho dám 2 nebo 3 esbity, lihový vlastně články. Připravím si pitítko, do toho dám ty naše lístky, takže tady máme ostružinu, jahodu, lístečky máty. Mátou nemusíme šetřit. Jahoda. Ostružina. Ještě ostružinka a další jahůdky. A zase máta. Ještě k tomu přidám to naše jehličí. Jo, je to opravdu výborná věc. Tak. Zaléme vodou. Mohl bych napřed zapalovat oheň křesadlem, potom to zapálit o ty, no, potom zapálit ty esbity, ale tak je to zbytečný. Když ten zapalovač sebou mám, tak proč ho nevyužít? Až ho mít nebudu, tak si bez něj samozřejmě vystačím, že jo. Tak čaj se nám pomalinku vaří, tak uvidíme za chvilku. Takže lihový vařič nám posloužil. Je to krásně uvařený, vylouhovaný. Tak. A ochutnejte, je to výborný. Je to taková krásná přírodní lesní směs. Fakt super, miluju tady ty čaje. Normální čaj, kupovaný v sáčku, si nedám. Ale tady ty lesní, smrkový čaje, nebo mátový špice.